Marto Kubišová, přiznejte se, jste slavná? No, nechtěla věřit, ta Helenka mi to řekla. Přišla a povídala mi, že jsem slavík. Já jsem jim povedala, ale to není pravda. A už mi to dalo ráno, ale chtěla jsem to na sobě dát znát. No a když pak by to řekl Darek, ostřel, tak jsem zůstala jak skoprněla a nemohla jsem se z toho vážně snad 3 dny probrat. Je to bylo tak divný. No a je mi to do dneška tedy, je to pro mě velká záhada 7 ciferníků. Já s tím svým drsným hlasem a slavík, to je úplně, no to je opravdu legrace. Kult zpěváka se dá udělat úplně z ničeho. Zpěváka můžete zničit, jako papír ho zahodit a zašlapat, můžete mu znemožnit dělat. Tím, že má zakázáno pár dělat pořadů, že jo, tak lidi zapomínají hrozně na lidi. Odstavit někoho třeba na 3 roky, tak je opravdu odstavit. Kdyby si jedna z nás chtěla pořídit rodinu. Tak to znamená nejméně 3 roky vysadit, že jo? No za ty 3 roky bych se musela skutečně obávat znova nastoupit. Že nevím, co by bylo, že jo? A nová zpěvačka se dá udělat velice rychle. Ty dispozice vaše do toho nikomu už není. Možná, že nějaká paní, která mi je nádobí, tamhle vůbec o ní nikdo neví, že zpívá milionkrát líp třeba než Ella Fitzgerald, a než já. Nikdo ale o ní neví. Že ona nemá náhodou to štěstí, že třeba za ní nikdo by nepřijel do divadla do Plzně, nedostala by 5 nabídek do Prahy. To kdybych bývala neudělala, jsem tady dneska nebyla. A byla jiná zpěvačka.